Takže dobré odpoledne, já vás dneska tady vítám na našem dalším setkání na předmětu obecné psychofyziologie. A jak jsem předeslal naše minulé setkání, tak dneska nás čeká takové stručné, zhutnělé opáčko centrální nervové soustavy. My se zkusíme na ní trošku podívat z nějakých integrativních principů, poněvadž vlastně porozumění mozku je jedním z největších předpokladů jak pro psychofyziologii, pro neurovědy, ale samozřejmě i pro práci psychologa samotného. Velice zkoumanou oblastí v současné době je ventrální tegmentální oblast. Taky můžete znát pod zkratkou VTA a často se o ní hovoří jako o systému odměny. A to je právě místo, kde převážně cílí všechny návykové látky. Není to jenom tím, že ta oblast se tak jmenuje, ale je i to tím, že ta oblast je bohatě zásobena právě dopaminem. A dopamin, jakožto látka, neurotransmitér, je hodně spojován právě s tím, že zde sídlí a zde se generuje mimo závislosti i pocit odměny a trestu, motivace či obecně nějakého cíleného jednání. Takže pokud je poškození těchto oblastí, tak můžeme očekávat, že se to nějakou formou projeví. Proč? Když si vezmete závislého člověka, tak víme, že tady v té oblasti se závislost projevuje už na úrovni neurochemických substancí. Ale tyto spoje jdou do všech částí mozku a převážně do mozku čelní. A my víme, že čelní mozky je exekuce, rozhodování, plánování, osobnost a podobně. Takže pod tím obrazem už závislého chování mozku se vlastně mění i chování na úrovni exekutivní, čili osobnosti, motivace, jednání a vůle. Čili vidíme, že naše péče musí směřovat, co my nedokážeme ovlivnit VTA, to můžou maximálně neurochemické látky nebo preparáty, směřuje psychoterapeuticky právě do oblasti prefrontálního kortexu, který se snažíme nějakou formou ovlivnit, aby ten člověk to lépe zvládal. Jak funguje citový mozek? Jak je to propojeno? A můžeme si říct ty základní struktury. Amygdala. Víme všichni, že amygdala je emoční hlídač. Amygdala není chladné, tiché, klidné místo, ale je to horké, je to horký systém, subsystém paměti. Když si uvědomíte třeba procesy disociativních poruch, nebo traumatických poruch, tak se může stát, že najednou podle nějakého traumatu, kdy jste účastní leteckého neštěstí, či něčeho podobného, najednou zjistíte, že na ten děj koukáte, jako byste tam nebyli. Odcházíte domů a jste bez emocí. Vy znáte ten story, ten příběh, ale ty emoce nějakou formou absolutně nejsou slučitelné. Jako by se někam oddělili. A to je právě ten disociativní mechanismus, kdy se ta emočně nabitá informace oddělí od proudu vědomí a dostává se do amygdalárních částí, kde si žije svůj život. A najednou, jak si to žije ten svůj život vedle, tak si vemte, ten mozek je neustále pod stresem. Proto nedokáže vysvětlit, co se to vlastně děje. A jak je pod stresem, tak nám jdou vlastně x cest, jak se to může projevit. Můžeme to projevit tak, že člověk začne se najednou z ničeho nic vyhýbat. Začne být afektivně otlumený. Emočně nestabilní, jiný, divný. A vy psychopatologicky zvažujete rozvahou, co se vlastně děje. Na druhou stranu se to nemusí projevit tady. A projeví se nám to v disociativních poruchách motoriky. Člověk nevidí, neslyší, nemůže chodit, neovládá ruku. Což byste se divili, jsou to doopravdy lege artis poruchy, s kterými se lze v praxi setkat. A jejich právě obraz je ten disociativní mechanismus. A vlastně tím důležitým úkolem je se do té amygdaly, do těch emočních prožitků dostat a nechat je odžít znova. Tito lidi jsou potom o to samozřejmě více ohroženi různými pseudoastmatickými a jinými záchvaty. Když si vezmete, jak jsme se bavili, pod obrazem právě tady toho tlaku se dostane člověk do nějaké zoufalé situace a najednou se mu zrychlí dýchání. A tím, jak zrychlí dýchání, to začne vydechovat oxid uhličitý. Když vydecháte oxid uhličitý, tak se stane to, že se zvedne kyslík. Kde? V oblastech mozkového kmene. Jenže ten kyslík vede k tomu, že se nám sníží vápník. K čemu je důležitý vápník? Když máme křeče a podobně, tak ho baštíme, že jo?
Jenže on se nám tady sníží, ten ionizující vápník. A k čemu to zpětně vede? Vede to k tomu, začneme se klepat, třást a špatně se nám dýchá. Takže to může až vypadat jako formou nějaký panický záchvat, astmatický, pseudoastmatický záchvat. A taková ta jednoduchá první pomoc byla, vydýchej to. Ono to má logiku, poněvadž, když vezmete pytlík, ustříhnete ten kousek nahoře a budete dýchat do pytlíku, tak to není ani možná tak, že, pardon, že se nějakou formou změní rytmicita dechu, i když ta je taky důležitá, ale je to o tom, že nadýcháte zpět oxid uhličitý. A tím se srovná ta hladina kyslíku versus oxid uhličitý.